Dámy a pánové, čauky, ahoj, čau, zdar všem florbalovým dělníkům a dělnicím a všem romantikům a romantičkám, pro které je tenhle pořad primárně určený. Ve vzduchu je jaro, to znamená playoff, to znamená playdown, to znamená nejzábavnější část sezony a s ní i nejzábavnější pořad široce rozkročeného florbalového mediálního světa. Je tady 18. díl Backweek Checkingu, je to neuvěřitelný, hoši docela, že už jsme tady po 18. Osvědčená sestava, nechybí Ondra Svatoš, florbalový bandita, který si dneska na Instagram napsal, že dělá pandita. Haha, Sváťo, ahoj. Ahoj, Kubo, díky. Říkal jsem si před pořadem, že žádnej tvůj úvod mě dneska nerozhodí. Nerozhodil, děkuju. Ahoj, chlapi. Ahoj všichni. Florbalový padouch Filip Janouch, Fílo, zdar. Jak se vám daří v playoff proti plzeňským gorilám? Řekni nám to, divize. Čau všichni, co nás dneska posloucháte. Ahoj chlapi, po prvním víkendu 1-1, to znamená mise splněná, přivízt si alespoň jeden bod z Plzně. Pokračujeme tenhle víkend. Mistr Povalová, Martin Pova, toho času na jarních prázdninách s dětma. Povič, zdar, ahoj, vítej. Čau chlapi, zdravím všichni, co nás poslouchají a jsem rád, že jsem tu zase s váma po delší době. Jarní prázdniny, takže jste vyrazili na kola, jo, s dětma. No, hele, počasí tomu úplně neodpovídá, takže spíš tak jako zoo, procházka, chození, no. Super, už se to krátí, neboj. Náš dnešní line-up doplňuje mediální centr, křídlo, defenzivní obránce, golman, coach i trenér, pan doktor, co se nikdy s ničím nemazal, Ondra Zamazal. Ahoj. Já vás zdravím z Moravskoslezského kraje, kde se v současné době nacházím. Výborně. Cená informace, jdeme dál. Oběd a úbor, hoši, zase tradičně vykopávám já kuřecí vindalů, rýže, salát, no a tentokrát poprvé jsme si dali, co se týče oblečení, úplnej freestyle, takže jsem to nechal tentokrát na vás, takže já jsem ve svém nejčastějším ohozu, nejoblíbenější barva mýho šatníku, to znamená černá, konkrétně mikina, kterou ještě rád kombinuju třeba s bílým nebo s tmavě nebo se světle černou. Takové je barevný spektrum mých oblečení a jsem dobrý, hoši. Co vy, Ondro? Pojďme rozlišovat, jak jsme na tom? Ty jsi Sváťa, no, dobře. Tak dobře. Nebo zapomněl jsem říct teďka, když už seš oficiálně ten pandit, tak seš takový Pavel Karoch českého florbalu. Prosím, ne. Tak začni. Dobře. Pracovní oblečení, na tom není nic. K obědu jsem, nevím jak ty, ale já jsem měl krutí vindalů. Jo, možná to byla krůta, pardon. No, měl jsem to jako poprvé v životě, dřív jsem o tom vůbec neslyšel, píše se to vindalo, tak něco na indický způsob, bylo to super a měl jsem strach, aby mě to nevindalo a je to dobrý. Otvíráš zlostra dneska, Ondro. Jo, to se ode mě dá dneska očekávat, tak to. Ale počkej, ale máš košily, takže jak držel Joey v Přátelích sexy čtvrtky, tak ty držíš košilový čtvrtky teda, jo? Tak určitě. Dobře. Co Ondra? Já jsem měl guláš, podle mě vepřový, z bramboráčky, bramborem, zařízení, které se jmenuje pasta fidli. A co se týká oblečení, tak nahoře oblečen jsem, ale dole ne. Další cená informace. Jo? Hele, já jsem dneska zavítal na oběd po tréninku ve Stace, zdravím Tomáše Karla, trenéra, zavítal jsem do Big Smokers v Holešovicích, takže to byla to malá porce hovězích líček a malá porce hovězího hrudí, k tomu malý slo, salát a fazole, takže prostá pecka. A já mám volnočasový dneska na pomezí našich košil z minulého týdna, na pomezí dresu. Je to replika rozcvičovacích triček nebo košil, jak kdo chce. Lakers ze začátku tisíciletí a dole jsou to kraťasy oslavující NBA All-Star Game v roce 97.
Takže tak. Nice. Tak já to završím, já v oběd na vrcholu Svatého kopečku, nějaká restaurace u Macku, mají tam bramborový týden, nebo bramborákový týden, tak jsem si tam dal nějaký speciální bramborák a skoro se do mě celý vešel. A tričko, no klasika, já mám stejný spektrum jako ty, Kubo, takže buď bílá nebo černá a dole jsem oblečen. Dobře. Začíná to být čím dál lepší, naše úvody, hoši. Mám z nás radost. Pojďme začít dneska trošku z opačního konce, protože my jsme tady minule říkali, že se trochu povinujeme první lize. Tak pojďme dneska tu vývrtku zabořit nejdříve do vína s názvem První liga. Máme za sebou čtvrtfinále. Máme za sebou čtvrtfinále vlastně. A já jsem rád, že když jsme tady minule prohlásili, že vlastně základní část Superligy skončila bez nějakého velkého překvapení, tak podobně na tom i druhá nejvyšší soutěž, kde jsou semifinále 4 nejlepší celky po základní části. Ale poměrně zajímavý čtvrtfinálový série. Kladno s Gulliverama i Buldoci s Chomutovem dokonce ztratili po jednom zápase. A v žádný z těch sérií nebyly k vidění žádný extra debakly. Vlastně jenom ten jeden zápas od Rokovic s Hradcem, kde to bylo 10-2. Ale jinak fakt zajímavý dramatický zápasy. Tak pojďme to otevřít tím, koho byste tam letos chtěli vidět, jakožto postupujícího, protože jak Sváťa správně minulý týden prohlásil, už teď je jasný, že postoupí nějaký mimo pražský tým. Tak koho byste tam rádi viděli? Jak to vidíte teďka aktuálně? Hele, já osobně asi nemám jeden tým, který bych tam chtěl vidět, a když bych si měl takhle typnout, a ty jsi už to říkal, že vlastně máme jako 4 nejvýš postavený týmy po základní části teďka v semifinále, což asi není úplně překvapení, byť vím, že si tam někteří třeba dost slibovali od Chomutova, ale Chomutov pravděpodobně po této sezóně projde nějakou generační obměnu, takže asi budou konkurenceschopnější nebo možná budou dravější v té další sezóně. Ale já si osobně myslím, že ten postupující bude někdo z dvojice Bulldogs Kanonýři Kladno. Mhm. Protože pro mě vlastně oba tyhle ty týmy mají jako nejlepší formu, kterou si přenesli se základní části. Myslím si, že by bylo dobrý mít jeden další nebo jeden moravský tým jako v nejvyšší soutěži. A zároveň si my jsme se tady někdy během těch dílů o základní části bavili o tom, že některé týmy v Superlize třeba nemají kádr na to, aby byl úplně superligový, tak za mě Kladno tuhle tu podmínku splňuje, protože ten tým jako velice zajímavě složený. A myslím si, že letos na to můžou zcela otevřeně pomýšlet. Sváťo? Tak já už jsem minule vlastně otevřeně říkal, že si myslím, že se stoupí a postoupí dva týmy. A říkal jsem, že to vidím na Kladno a na Bulldogy. S tím Kladnem na tom se asi shodneme všichni tady, že mají jako nejvíc zkušeností, respektive jejich hráči mají, řada z nich má zkušenosti se Superligou a nakladno asi tady ještě padne víc řeč. U té druhé semifinálové série právě mezi Bulldogy a Ústím nad Labem si myslím, že by to mohlo být trošku zajímavější a vlastně teď už si nejsem jako tak jistý, ale myslím si, že postoupí dva týmy. No. Já jsem teda sledoval sérii hlavně jakoby od Rokovic s Hradcem. Ono možná se to jeví jako výsledkově jako 3-0, že ta série dopadla jako jednoznačně, ale ono jako kdo jste na ty zápasy koukal, tak oni v prvním zápase vlastně Hradec se dokázal dostat z 0-3 jako na 3-3 a prohráli gólem až v 60. minutě, že jo, ten první zápas, což byl taková jako smůla trošku pro ně. A potom teda dostali ten debakl a ve třetím zápase, taky nevím, kdo vás na to koukal, ale oni vlastně vedli snad ještě 10 vteřin před koncem, jako vedli doma. Prostě výhoz, že jo, ztráta na mantinelu a nešťastný gól jako na 2-2 a pak porážka na nájezdy, takže ono se to jevilo jako jednoznačný, těch 3-0, ale jako mohl tam klidně být i Hradec za jiný konstelace jako hvězd a v té další fázi toho semifinále. No. A jinak, koho favorizuju já? Těžko, no. Počkej, jako Hradec přes Otrokovice. Přes Otrokovice. Tak za jiný konstelace 0-3, no. Tak. No, jako, ale víš co, byly to ztráty za mě jako fakt jako zápasu v poslední minutě, no, což je škoda, no. Dobře.
A kdo by mohl postoupit? No, těžko říct, no, asi to bude buď Kladno, no, nebo Ústí. Ondro, jak ty se díváš na dění v první lize? No, já bych to rozvinul, tuhle debatu, a tím pádem, když se mrknu na sérii Otrokovic, tak mi z toho vychází jako velmi posílené do dalších bojů, rozhodně bych je nezatracoval. Kvalitní trenérské vedení, zkušenosti superligových hráčů vědí, jak se tyhle ty boje hrají, směrem tedy většinou ze zhora dolů, ale rozhodně bych je nevyřazoval z pole favoritů. Od Aleše Jakubka vím, že Buldoci výrazně vyčistili prostředí, nastavili procesy tak, aby fungovalo propojení mezi A týmem a juniorkou. Takže by bylo fajn, aby z brněnské ligy zase někdo postoupil do burst superligy. No, já musím říct, že já osobně to přeju Buldokům, protože oni dva roky zpátky nad náma vedli 2-0 v baráži, měli nás na lopatě, ale tam se zase prokázalo, že jo, to, co mám tady v titulku, že Sokol nikdy nespadne, to byl obrovský morál, když to vidím zpětně jako v našem podání. Ale oni tam mají jako celkem zajímavý hráče, zároveň Adam Konečný na střídačce. Na něj jsem hodně zvědavej, na ten jeho vývoj florbalovej. Mě to hrozně baví sledovat, protože to je borec, který mu je tuším asi 28 v tuhle chvíli a z postu relativně klíčovýho hráče se přesunul do role trenéra, teďka je vede. On měl nějaký zdravotní trouble s kolenem, tuším, tak tam je vidět, že za ním ty kluci jdou a samozřejmě Brno, no, chceme a potřebujeme, říkají to všichni, a s tím souhlasím, potřebujeme Brno v superlize, že jo? Ze tří klubů z Brna, co byli ve hře, tak jeden vypad v osmifinále, jeden ve čtvrtfinále a teď už drží ten prapor jenom Bulldogs, tak uvidíme. Zároveň, když se podíváš na to a trošku podržíme se toho bodu, který zmiňoval Ondra, tak tam je strašně zajímavá skladba toho týmu, že jsou tam mladí, ročníky 2004, Adamové, Zukal a Wagner, kteří jako mají podle mě výbornou a průlomovou sezónu. Do toho tam je kombinace starších lidí nebo starších hráčů, které jako typicky reprezentuje třeba Lukáš Mráz a podle mě extrémní faktor je příchod Petra Koláčného na konci, na trade deadline, kterou máme teďka v NHL taky čerstvě za sebou. A to, co pro mě je jako velmi důležitý směrem k sérii s Ústím, přestože Ústí má podle mě jednoho ze třech nejlepších hráčů první ligy, Kubu Kolstrunka, absolutně odskočený hráč na poměry té ligy, tak si myslím, že všechny musí v celé sezóně překvapovat brankář Buldoků od, který přišel jako z nižších soutěží být ode mě jako někoho, kdo hraje čtvrtou ligu, to zní asi zvláštně, ale myslíme tím jako národku nebo právě třeba divizi. Ale to zatím jako vynikající čísla v playoff skoro 90% a to třeba pro mě osobně je faktor, proč si myslím, že Bulldogs můžou v té sérii s Ústím mít trošku navrch a postoupit. Nechci říkat, že Dominik Hrabě není jako výborný golman, určitě je, ale myslím si, že nějaká jako stávající karty jsou v brankovišti pro mě třeba trošku lépe rozdány pro Buldoky. A Filo, víme, nebo co se stalo s Kubou Haltmarem? Protože já se pamatuju, on byl jednička, že jo? Chytal skoro všechno. Hele, to se ti přiznám, že nevím. Dobrý, zjistíme, třeba nám napíše. No a když se ještě vrátím vlastně k těm týmům, co tam zbyly, tak já vlastně Otrokovice i po tým loňský zkušenosti zpátky úplně nepotřebuju. Ústí, tam je to takový střední u mě, abych to popsal takhle detailně. Tam bych se toho asi nebál, ale chybět mi tam taky asi nebudou. A Kladno, to teda jako netlačím vůbec za mě. Samozřejmě bych tam rád viděl jména a kluky jako Matyáše Bachmajera nebo Kubu Bohuslávka v té superlize, ale pak tam jsou, když jako to řeknu hodně blbě, odpadlíci z Bohemky, z Boleslavy, a to nemyslím nějak osobně, jo, ale který jako úplně už jako fanoušek vídat nepotřebuju. Nemyslím to jako fakt osobně, ale já bych tam spíš chtěl vidět jako jiný jména, nevokoukaný hráče. Takže já z toho kladenského projektu, jak to většina lidí nazývá, jako úplně, kdo ví, jak nadšenej nejsem, i když tam mám kamarády, tak já bych tam asi rád ty Buldoky. No. A k tomu jsem chtěl dodat ještě jednu věc. A to jsou trenéři těch 4 semifinalistů, jo, protože Buldoci Adam Konečný, Otrokovice Lukáš Petřík, Kladno Dušan Přívara a Ústí David Stumr nebo Stamr nebo Štumr nebo Steiner nebo Streamer nebo já nevím, jak se jmenuje, protože to neví nikdo, nebo jakkoliv se to čte, tak to jsou prostě za mě
výrazní osobnosti toho daného klubu dlouhodobě a hrozně se mi líbí, že jsou v téhle pozici těch koučů, trenérů a těch, za kterýma ty kluci v tom Ačku jdou, takže za to jsem fakt strašně rád, že to v těch klubech takhle funguje, že tam jsou ty kluci, kterým na tom záleží taky, že to potom trénují dál, no. To je za mě jako velký faktor. Máte to tam nějaký příběh, jsi říkal, nebo neměl? Hele jo, vlastně náhodou, když jsem sledoval za poslední zápas Kanonýru z Gullivery ve čtvrtfinále, jsem si jako zapnul v rámci přípravy, jsem to nechal běžet a v komentáři jsem slyšel, že Radek Novotný právě z Gulliverů už je skoro před podpisem a přestupem do Švédska, do Allsvenskan, do Siriusu. Tak jsem si říkal, jsem si to přetočil znova, jestli jsem slyšel dobře. A z toho, co mám za informace, tak takhle, Gulliveri v osmifinále porazili Štíry 2-1, potom prohráli 1-3 ve čtvrtfinále s Kladnem a už mají po sezóně. A teďka Kratkovi ročník 2003 před sezónou Gulliveri měli soustředění ve Švédsku, dali si tam 3 přáteláky, právě 2 s tím Siriusem, tam patrně Radek zaujal, byl si to vyzkoušet i v lednu a jediný, co se řeší, je najít práci, ale Sirius projevil zájem, ale Svenskan, druhá nejvyšší soutěž, mně to přijde dost jako zajímavý, věřím, že to dopadne a jako i z týmu i z první ligy a i ze spodku tabulky dostat se do Allsvenskan, hele, proč ne? Držme tomu palce. Držíme rádi ve palce. Filo. Omlouvám se Dominikovi, má pravdu, jsem idiot já, jelikož jsem si nepřehodil playoff a základní část. Má pravdu. Pořádku, nevadí, jsme lidi. No, fact checking. Back fact checking. Ale máš teďka... Ondro? Ano. Ne. Ale Filo, můžeš to napravit, protože přišla na Instagramu otázka na playdown první ligy, který bývá zajímavý každý rok, protože tam to bývalo vždycky tak, že tam padaly 3-4, ne? No, tady to playdown je zajímavý v tom, že máme samozřejmě 2 série, hrajou ho 4 družstva, Orka, Start, Plzeň a Letka ostravská, jestli se nepletu. V tuhle chvíli Orka jde nad Letkou 2-0 a Start nad Plzní 2-0. Tak. A je to tak, že poražení z těch sérií se stupují rovnou do národní ligy, to znamená v tuhletu chvíli, jelikož Letka prohrává 0-2 a podle mě Plzeň prohrává 0-2, tak by to byly tyhle ty dva týmy. A vítězové z těch sérií hrají něco, co se v předpisu soutěže jmenuje B1M, neboli baráž první ligy mužů. A hrají ho s poraženými finále národní ligy. Možná, že to někteří neví, národní liga se hraje na východ a západ. Čistě z důvodu cestování. A vítězové západu a východu postupují rovnou do první ligy. Možná se pak dotkneme toho, koho tam vidíme. A teda poražení z té finálové série hrají z vítězy playdown a vítězové té baráže teda další rok hrají první ligu, to znamená 1M, jak tomu říká Unie, a poražení hrajou dál NL, neboli národní ligu. Ale chtěl jsem ještě k tomu, co jsi říkal o tom Kladnu. Já jsem rád, že si jako, jestli můžeme říkat management Kladna, tak asi říkejme management Kladna, jako uvědomil, jak moc zajímavý hráče ze svojí mládeže v tom týmu má, ale to si je, jak se říká, jako hodně hraje, že to, co podle mě Kladnu spousta lidí z komunity vytýkalo spoustu let dozadu, že to je tým žoldáků, který si bere z mládeže opravdu jenom jako to nejlepší na úrovni 2-3 hráčů a snaží si spoustu těch hráčů kupovat, tak mně se jako letos líbí, že ti odchovanci dostávají poměrně hodně prostoru. Ročníky 2004, samozřejmě Matyáš Bachmer, ročník 2003, jestli se nepletu, tak to je jako asi největší reprezentant tý mládeže. Stáhli tam zpátky Kubu Bohuslávka
A mě by jako zajímalo, kolik těch kluků by si to bylo schopno zahrát případně v Superlize, jestli by se do toho kádru prosadili. Jo, z tohohle důvodu já jim fandím a vlastně ten postup bych jim i přál, ale myslím si, že to budou mít v semifinále a potažmo ve finále jako velmi těžký, ale zase můžou tihleti mladí hráči jako ukázat charakter a upevnit si svoji pozici. Ještě k tomu Kladnu, teďka po mimo sportovní stránce, zaujalo mě teďka jejich tři upoutávky z jejich dílny, kam že to jdou nebo jedou jejich hráči, hráčky na florbal. Pěkný, pěkný. Taky po této stránce si myslím, že by to případně té superlize mohlo být pěkný. No a každopádně, ale jsme se o tom s Kubou bavili soukromně, teoreticky se nemusí v superlize objevit nové kluby jenom formou sportovního postupu. Ta obměna možná nastane z důvodu finančních nedostatečnosti některých účastníků. Pojďme si to možná malinko teďka rozkrejt, protože my jsme se o tom tady už dlouho nebavili. Tak jaký jsou ty nejčerstvější informace, Ondro, který v tomhle ohledu jsou? Tak v tomhle musíme být dost opatrní, protože víme, že dotčené kluby by se třeba mohly ozvat, třeba ta informace nebude úplně přesná, ale co já vím, tak minimálně dva pražské kluby řeší finanční problémy související s dopadem covidových opatření a finančních odlivů peněz, ale zároveň s tím, že tam figurují ve velkém množství mrtvé duše mládežnických hráčů, na které kluby berou příspěvky, takže to všechno se může promítnout a třeba už je neuvidíme v Superlize. A nejsou to jenom kluby, řekněme, které tam působí pár let, ale je v tom namočen i jeden velmi známý a dlouhodobě působící klub. My jsme to tady řešili v průběhu zimy, podzimu, tak jsme rádi, že to máme potvrzený i od někať jinak, takže jsem rád, že jsme to takhle zaobalili, že jsme se nikoho nedotkli, ale myslím, že mezi řádky všichni víme, o kom se bavíme. Ať dojedeme téma první ligy, tak jsem rád, že tady Fíla nakousl jméno Péti Koláčného, protože já tady mám připravený video z posledního zápasu v Chomutově, který Buldoci otáčeli, nakonec vyhráli v prodloužení gólem Valachoviče. Ondro, neviděl jsi to, nebo Sváťo, neviděl jsi to ten gól? Nebyla to hra na zemi? Neviděl jsi ten gól? Neviděl. Dobrý, tak to si pustíme jindy. Ale Peťa Koláční tady ve třetí třetině dostal možnost jet nájezd. Nedal. A pak hnedka zkrosčekoval frajera. Ale jako samozřejmě těžký na emoce, protože tam vystřela celá střídačka toho Chomutova slavit kolem něj, jasně, tak to je úplně evidentní, ale tady za to pak šel Koláč na trestnou, dostal 2+, já nevím, co se dává, 2+10, ale i takovýhle momenty přineslo první liga, čtvrtfinále. A tohle máme rádi, ne? Tyhle emoce, hoši. Já nevím, podle mě ten borec, co 36, co běží proti němu, tak na něj něco řve a staví se mu do cesty. Jo. Ale jako ten pohyb to jako má, že jo? Hokejou, jasně, ten, to, tak, jasně, ček, ale pohyb, no jasně. To. Ale jenom otázka, jestli ta 36 jako negestikulovala, nezvala směrem k svýmu golmanovi, který vyskočil, ale to se asi... Dobře, no ale tak jako vidím Koláčního, tak mu uvolním cestu, ne? Jo. Ale tak tohle je kolik? To je stav 7-4 pro Chomutov. Je to třetí třetina, takže jako pod tlakem, že musíš dát, nedal a pak ještě prostě přijde tady jako emoční náraz od střídačky Chomutova, takže jako na hlavu těžký samozřejmě za mě. Já myslím, že ale... tam 36 věděl moc dobře, co dělá, tam když si to dát ještě jednou, tak on prostě vystartoval přímo proti němu, že ještě na ním před ním jako zadupal, že jo, roztáhl ruce a šel se mu vyzvat. Jo, a hlavně vidíš, ono to jde někam jako na ruce a on se chytá za hlavu. Jo, přesně tak. Ale... Já Petra zase tak dobře neznám, ale vždycky na mě působil jako hráč klidný, inteligentní, co se nenechá moc vyprovokovat, jako spíš... Taková tichá voda, takže tahle reakce vypovídá o tom, že zřejmě tomu předcházel nějaký impuls. Jo, ale Buldoci to i bez něj otočili, nemusíme to řešit, ale hezký moment.
Každopádně, tím se pomalu dostáváme k baráži, protože jeden vítěz playoff první ligy jde do Superligy přímo. Poražený finalista pak hraje baráž někdy až do května klidně, což je velmi příjemná a bohulibá záležitost. A tím pádem tam spadne někdo ze Superligy. Play down zatím, Buči Svary 0-2, Black Angels Pardubice 1-1. Tak co tomu říkáte? Jaký je váš pohled na, na boj o padáka zatím? Já budu krátký, jako minule, jak mám já v popisku, tak já jsem docela překvapený, že Sokol se zatím drží 1-1, velký překvapení pro mě a myslím si, že nováček letošní sezóny Bučis to bude mít hodně, hodně těžký, takže já to vidím v tomhletom jako jednoznačně Bučis, že půjde dolů a respektive dolů, do druhého kola, pardon, a jako na Pardubice, já jsem jako hrozně zvědavej, no. Jak to dají? Nevím, netroufám si odhadovat. Buď zvědavej. Ale tak bude byl jediný z nás po pátý ve Štěrboholích tuhle tu sezónu, takže může... Neskutečný. Promiň, já jsem na sebe jako fakt už nasranej, že tohle podstupuju, po pátý v sezóně jsem měl do Štěrbohol. A trošku se bojím, že to jako nebyly určitě poslední návštěvy, ale jako... Ne, hele, můžeš pak dosvědčit, co jsi viděl. Myslím si, že můj tip z minulého týdne, že tato série bude vyrovnaná, může být klidně na 7 zápasů, se pořád drží. Pro mě pořád mírným favoritem v té sérii jsou Pardubice. Bačis je mi samozřejmě líto, zvlášť teda ten druhý zápas 5-0. Asi překvapivý výsledek, ani žádná vstřelená branka, myslím si, že ta deka je na nich jako obrovská a mají to a budou to mít velmi těžký, pravděpodobně jako v tuhle chvíli se přiznám, že nevidím moc cest, jak by mohli tu sérii zdramatizovat, ale možná, že je třeba nakopne, že budou muset bojovat i za Kubu Černýho, který dostal ČKčko v tom druhém zápase, asi bude mít nějakou stopku. Ale trochu se obávám, že oni jako budou součástí toho druhého kola playdown. Já jsem byl hrozně rád, že Pardubice se chytli tím prvním zápasem proti těm Black Angels. Říkal jsem si, že pokud by to tam kluci prohráli prostě hned ten první zápas, že to bude jako hodně těžký, ale ten vítězný gol vlastně v tom prodloužení, ten jsem viděl jako hrozný pozitivum pro Pardubice. A samozřejmě druhý zápas ty s Tamkovou byl, to muselo být jako do 40. minuty nebo do nějakých 45. minuty taková superová bitva bez branek. A tam už to bohužel nedopadlo. Takže Pardubice to umí moc dobře hrát na 7 zápasů, že jo, každou sérii. Ty to zvládnou jako až do konce hrát na 7, takže tohle může být hodně dlouhý. A ta druhá série, Vary Bačis, no, tam to vidím asi stejně. No. No Vary, já to tam teda moc nevidím úplně pěkně pro pražský tým, jako to souhlasím, to tady potruzujem, to, co jsme tady říkali minulý týden. Pokud se to teda Vary pohlídají mentálně a jako hlavou, tak samozřejmě tam teďka bude důležitý ten třetí zápas, pokud ho udělají, tak si myslím, že je hotovo. No a nejlepší série dosavadního průběhu sezóny je zatím Black Angels Pardubice. Je to radost. Je to jako, tohle je fakt playdown série, no. Jako nic úplně extra nádherného. Může to být dlouhý, potvrzu. Bleci se taky perou s Marotkou. Není Kuba Hromada. Jsem zvědavý, jestli to vyšlo. Ten první zápas nebyl Martin Obuškevič, který se zranil v tom posledním zápase základní části, který má úplně oblepený rameno. Ten je vidět, že kdyby měl vystřelit golfem, tak to radši zahodí za mantinel, protože tohoto jako bolí, ten jede fakt na sílu asi. Nebyl Honza Baumann, který mu strhli nehet, takže to, který ho teď už asi uschopněj, takže budou hrát klasicky na dva golmany, až bude na hřišti. A, no jako není to legrace vůbec, no, je to jako, je to playdown série, fakt jako důležitý první zápas a teďka důležitý vyhrát minimálně jeden doma. No, jsem zvědavý, co o víkendu zažijeme u nás v hale. Jak si užívá Ondra zatím z povzdálí playdown? Já vždycky jako nerad komentuju tyhle série o bytí a nebytí, protože to je nekomfort pro mě a samozřejmě pro všechny aktéry, přímé účastníky.
Ale Honza Zahalka zůstává v naší komentátorské skupině dost sticha, takže počítám, že tam to trochu vře, nebo že zkrátka jsou nervózní, jakým způsobem to zvládnou, a Vary do toho vykročili dobře, tam vedení 2-0. Je samozřejmě z tohohle pohledu velmi dobrá výchozí pozice. A zatímco v minulém ročníku to plácali do poslední chvíle, tak teď už ty výsledky v konci základní části naznačovaly, že si to zřejmě pohlídají, kdy tam namixovali ty své klasické hráče, potom klasické lednové až únorové posily, a s tím, že to doplnili o mladíky z Tatranu, a už to dává smysl. Ty říkáš, že Zahy v té vaší komentátorské skupině mlčí, ale já jsem právě na jednom z těch zápasů ve Štěrboholech, kde jsem byl v základní části, někde na konci, tak on mlčí kolikrát i během zápasu. On má teďka styl koučování takovej, že nesedí ani vlastně v té první řadě tý hráčky, nebo že by stál u mantinelu, ale on normálně... Na Petery Honikyho. Úplně, ale on seděl jako u pořadatelského stolku na židličce, takhle opřenej noha přes nohu, a pozoroval ten zápas a pak jako se zvednul, občas třeba jako něco řekl, ale jako coaching v jeho podání, teďka nevím, neviděl jsem jako úplně celý ty Vary, ale v závěru základní části tam jako úplně neprobíhal v jeho podání teda. No. Do Playdown, tady máme taky jedno video, i když mi to trhá srdce, tak tady musím ukázat jeden moment Matouše Buriana. Za mě adept na jeden ze tří gólů roku. Ondra mi řekl, OK, ale dal to v zápase, který nikoho nezajímá. Řekl jsem to, no. Je to moc pěkný gól, mně se to líbí, hodně podobný vlastně tomu gólu, co ve švédském superfinále dva roky zpátky dával ten jejich blázen přes Kalmarsund. Akorát prostě tady se hraje trošku jiná fáze, no. No jo, ale podívej z jakýho úhlu a rovno do trichtýře. Ale udělal to fakt pěkně. Já jsem nikdy takovýhle gol nedal, jako to klobouk dolů. No, a ty jsi to pustil ven, tohle, no. Tak ona spousta hráčů by si přitom zlomila tu hokejku, že jo, jak má zase. Nebo já to teda zkouším docela často, ale teď třeba podobný úhel jsem měl proti Litomyšli B, a taky jsem to nedal teda, jo, takže hele, dal to v daleko lepším zápase. Tak je vidět, že jako i Bury je předurčený tímhle příjmením, že k tomu, aby takovýhle góly dával, takže no hoši, k mým gólům se ještě tady dneska dostaneme. Nic, musíme 18:20 končit, takže máme 3/4 hodiny, víc než 3/4 hodinu na playoff. Takže Tatran Lípa 2-0 po úvodních dvou zápasech, tak co tam máme? Ondra komentoval ten první duel, ne na Podvěňáku. Tak podle reakce Milana Friedricha, když děláme rozhovory uprostřed třetiny s trenéry, tam z toho dost jasně vyplývalo, že Tatran nechal nohy v kabině a zkusil to teda odstát, nebo zkusil to na profesory v první části, pak zjistil, že bude muset přidat. Asi nikdo nečekal, že Lípa bude takhle vzdorovat i ve druhém utkání, to nevypadalo úplně jednoznačně. Navíc Štěpán Slaný a jeho bivojové ve 12 lidech. Plus se jim zranil Lukáš Mlejnek. Po neskutečné srážce s Matějem Havlasem, to jsem sám v životě neviděl. To aby bylo. Se dva borci takhle jako berani srazili, fakt jako hodně tvrdě. A myslím, že Tatran to v Lípě ještě bude dost bolet. Kluci. Já jsem se těšil na ten zápas, protože to byl podle mě první z těch dvou televizáků, ne, úterý, středa, Tatran začínal, včera byla Boleslav. Těšil jsem se na něj tak moc, že jsem si ho pustil až v polovině první třetiny. Zapomněl jsem na to, přišla mi textovka od táty, co to je za vstup. Dva otazníky, dva vykřičníky, protože táta taky fandí Tatranu, tak jsem říkal, co se děje, jako. Pak koukám 0-2, říkám, jako v pohodě, to se srovná, tak pak se ten zápas vyvíjel, jak se vyvíjel. Z toho, co aspoň já jsem viděl, přiznám se, že jsem neviděl ten včerejší zápas, tak v tom první mi připadalo, že jako Lípa byla velmi dobře připravená hrát na breaky a jako hrála minimálně v té první třetině, co potřebovala hrát. Potom, jak říkal Ondra, Tatran zapnul a ten první zápas
skončil asi tak, jak jsme si jako představovali. Říkal jsem si, že trošku možná nosánek nahoru některých lidí, kteří spravou Social Tatranu, jako vítáme, vítáme lípu v playoff jako dvoucifernou výhrou. Říkal jsem si, jako rozumím tomu, proč to píšete, ale nebylo to úplně tak jednoznačný, že by to bylo jako asi, nevím, kolik to bylo, 13-1 v základní části. Pak jim to samozřejmě lípa vrátila a byla jednokolo nejlepší tým na světě. Ale jako myslím si, že ta série bude velmi zajímavá a velmi fyzická, jako velmi, velmi tvrdá na severu, protože tam se prostě nebude hrát jako hezký florbal a florbal, který nebude bolet. A troufám si, že některým techničtějším hráčům z Tatranu to může jako lípa pěkně otrávit a možná i ten zápas jako jeden urvat. Možná víc. Ale mně se tohle jako šíleně líbí, ten střed těch dvou světů, jo? Že na jedné straně máš ty jména jako Jirsa Mlejnek, Dzierža a proti ním ty vole tahle úplně jako florbalová generace Havlasů a tak dál, která hraje úplně jiný sport. A já mám vlastně radost za ty kluky z tí lípy, že si to můžou zahrát. Že prostě to čtvrtfinále udělali a že to není rozhodně tak úplně, už jste o tom mluvili, že by to prostě bylo 15-0 a šlo se domů, ale že ten Tatran fakt musí v těch fázích některých toho zápasu jako fakt zabrat. Jo, ale tohle to je skvělý i z toho důvodu, že třeba Albert Kouba, Antonín Stárek, když loni bylo česko-lipský Bčko v divizi, tak prostě jim šli pomoct, když jich bylo málo, jo, a my jsme si jim třeba zahráli, tak tady ta sounáležitost v rámci toho klubu mě osobně se líbí a vlastně jim to strašně, jak říkáš, přeju. Je to pro ně podle mě bezva zážitek. Tak lípu, já jsem vlastně netypoval ani jako do čtvrtfinále. Jo. Myslel jsem si, že tam přes to osmifinále se dostane Ostrava, takže moje typování zatím, moje série není dobrá v tuhle chvíli. Každopádně ty úvody těch zápasů ze strany lípy, já jsem čekal, že si ten moment překvapení jako nechají na tu svoji domácí halu a takhle už vlastně dvakrát tomu Tatranu ukázali trochu, hele, jako když nebudete fakt hrát naplno, tak my jako nějaký ty góly taky dát umíme. A úplně mi to nehraje do toho mýho typu 4-1, že ta lípa ten jeden zápas urve. Určitě souhlasím s Ondrou, že jako v té lípě to bude určitě bolet, bude to tvrdý, rozhodně to nebude zadarmo, bude úplně plná hala, o tom jsem přesvědčený. A jako já bych té lípě tu jednu výhru, minimálně jednu výhru přát. Jako, to by bylo já, velký. Já čekám, velký. Že to bude 4-0 po víkendu. Navzdory tomu, co jsme tady vyřknuli, a samozřejmě bude záležet, jak zvládnou ten zápas rozhodčí, protože co si budeme povídat, já jsem viděl detailně, protože jsem ho komentoval jenom ten první zápas, ale některé zákroky i českolipských legend jsou fakt jako za hranou. Jo, to jsou takové ty nohy, co vám prošlápnou kotník a nohy, co necháváte v souboji, v rychlém souboji u mantinelu a tak dále. A to se přiznám, že se mi moc nelíbilo. Tvrdost ano, ale tohle už mi občas hraničilo se záludností. Já jsem zaznamenal už během toho osmifinále z táboru Pepína takovýhle hlasy, že prostě hráli florbal a proti ním frajeři hráli rugby. Tak to jako... Já chápu obecně, že týmy, které samozřejmě nedosahují takových technických kvalit, jako ti největší favoriti, tak berou zbraně, kterými můžou uspět. To je celkem logické, ale fakt to nesmí přesáhnout nějakou linku a nesmí se z toho stát jiný sport. A nemluvím o soubojích tělem, to je všechno v pořádku. Ale jak to často Bedla popisuje, baťušky a nohy v těch soubojích, to je hrozně nebezpečné, podle mě. Mám tady tři videa, myslím, k lípě. Mluvil jsem tady o mých gólech, tak teďka mě jeden můj nádherný gól z podvěňáku připomněl Kuba Jirsa, který to dostal naprosto skvěle na pravačku a ještě jako tou vnitřní falší to tam poslal Dvořákovi za záda. Stalo se mi to přesně do téhle brány, taky v televizáku, takže soucítím s ním. Je to velký umění tohle jakoby udělat, ale tohle tady je super ten záběr, jak on si ještě k tomu doběhne a prostě podívá se a pošle. Těžký, no. Jak jsi to komentoval, Ondro, tohle? Já jsem to pak neviděl v živém vysílání. Já se úplně na férovku přiznám, že v tu chvíli jsem měl hlavu skloněnou do přípravy.
Jo. Takže jsem oznámil, že padnul gól takovou tou univerzální větou, kterou samozřejmě se člověk už v průběhu těch let, co tohle povolání dělá, naučí. Ví, že nesmí být moc konkrétní, aby třeba chybně neoznačil střelce. Takže jsem si v klidu počkal na opakovaný záznam a pak jsme tam něco vypustili asi o fotbalu. Jo. Povedlo se vám to někdy, hoši, tohle? Něco podobného? Ne, takhle čistě. Jako nějaký odraz od nohy se mi stoprocentně poved, ale jako, že by to byla, že by to, mi to vyšlo takhle do pohybu, to se mi snad nepovedlo. Já než na to zapomenu, tak v Radlicích, pražská, středočeská, to ani nebyla liga, možná přebor nebo soutěž, mám balón, jsem tak někde na rohu velkého brankoviště a couvám s balonkem a najednou jsem s balonkem v brance. Roman se tam vybavoval se střídačkou, jakože se nic nemůže stát. A... Jakože si zacouval s tím míčkem do branky, jo? Ne, já jsem s tím nezacouval, ale prostě couval jsem a najednou ten míček mi uskočil, byl v brance. S tím, že já jsem byl hezky nalepený na levou tyčku prostě. Jo, tak vlastně jaký se stávají, no. Nevybavuju, no, nebo snad nechci, ale myslím si, že takovouhle kopačku, nebo co to bylo, to jsem Placírka. Fakt nedal. No. Placírka, ale pamatuju si jeden krásný svůj vlastní gol, byl jsem na pravém mantinelu, já nevím, 3 metry od brány a chtěl jsem to prostě backendem dát za branku, takovou větší ránu a nekoukal jsem se, a tak jsem to prostě nabral backendem a krásně jsem to dal golmanovi nad nohu. Pěkný vlastňák, tak ze 3 metrů nad nohu. Někdy nechceš, no? Nechceš, no. Ať tady nalípo jenom neplivem, tak tady mám pro milovníky nás golů mezi nohy, nájezd. No jo. Vavrušky. Jenom si počkal a pak úplně viděl přesně. Milan Tichý, který je specialista na Tomáši Jurce, by tohle určitě ocenil. Ale tohle se mi líbilo jako velmi. Úplně v klidu, jak si proto došel. Ondra tady zmínil Štěpána Slanýho, tak tady podle mě velmi důležitý i moment v tom druhém zápase, kdy to skore bylo vyrovnaný a Lípa tady dostane gol na 3-4 a hned potom dostane Štěpán nesportovní chování. Na tom se mi líbí 2 momenty, kdy tady se neodpíská údajný faul a Krajda to tady úplně vypustí, úplně se na to vysere, úplně rezignovaně, pak padne gól a Štěpán samozřejmě 2x jebne do mantinelu a za to jde na 2+10, nebo co se dává. 2-10, no. Lašťák okamžitě, 50, ven. No, tady jako souboj, že jo, který se asi dal písknout, podle mě teda, zezadu přes hokejku Tomáš Hanák tady uzavřel hat-trick, tuším. No a pak je tady ještě jednou ta rezignace toho Krajdy, který jako co s tím mám ty vole dělat? Prásk. Hele, já, jako na tomhle klipu je krásně vidět, jak ty českolipský hráči jako opravdu ty emoce dávají dost najevo, jo? Mluvil jsi tady o Radkovi Krajcigrovi, potom o Štěpánu Vyslaném, co udělal, ale vlastně i ten obránce teďka, co tam je, mám pocit, že to je právě Václav Vavruška, teďka rukama, co s tím jako mám dělat? 3 na 1... Vlastně to je jako pěkný, jak dávají najevo ty emoce. No. Tohle je hezká emoce. Pekárek. Tohle to je pekárek. Jo, pekárek, pardon. A tady, jak o tom mluvil Ondra, tak tam podle mě Lukáš Mlejnek si tady leduje tu hlavu tady, vedle Štěpána. Ano. No ale jako když se podíváš na ten zákrok, ono tady není úplně vidět, ale tohle byla jako sekera, to nebylo přes balon. Jako. No, nevím. Těžký, ale no, tak... Pánové, každopádně my jsme si dovolili ve vysílání České televize rozebrat sporné momenty z vrcholového utkání základní části extraligy žen, které rozhodly de facto o prvním místě a o potenciálním výběru soupeře do play-off a tam jsem se dozvěděl, že abyste se mohli v médiích vyjádřit k výkonu rozhodčích anebo ke konkrétním situacím, tak si nejprve musíte vyžádat stanovisko komise rozhodčích a delegátů. My nejsme médium. Tak jsem tak nějak dumal nad tím, jak David Pospíšil ještě předtím, než v elektronické tušce rozebere některý moment, volá předsedovi komise rozhodčích, jestli to teda může rozebrat.
a aby mu k tomu postoupil svoje stanovisko, aby ho takhle mohl předat do vysílání. To je... A teď mluvíš o hokeji anebo o florbalu? O florbalu. To byl ten zápas na Chodově Vítkovice, jak tam hráli, jak tam pak Tomáš Krásnej se vyjadřoval veřejně na sítích. Vím. No. Tak to je zajímavý, no. To je samozřejmě zajímavý. Na Tomáše Krásného tatáž komise chtěla podat dokonce podnět pro znevážení dobrého jména soutěže, tím, že vyjádřil svůj názor na Facebooku. Pak si uvědomil, že to absolutně nemá šanci na úspěch a radši to nepodali. Jo, oni to stáhli potom teda, nebo to ani nepodali. Aha. Tak to je zajímavý, hoši, takže nás čeká ještě perzekuce tady. Takže bacha na to. Balíme krám nebo zavíráme? Zabanil nás na YouTube. Hoši, je to jako, tohle vypadá jako sehraná scénka, ale není, protože já bych na to rád navázal posledním videem z dílny České Lípy, protože to je velký téma posledních dní a to je zákrok ještě z osmifinále Ondry Kopiče. To je Kubec, je tady ten zákrok, následovalo ČK a disciplinárka udělila 2 týdny stop. Což by, nejdřív si pojďme říct, je tohle červená, protože jsem čet někde, že není. Za mě to je jakoby jasná červená. Je tam protipohyb, vystřelený loket, jako to není přirozený pohyb za mě, na ksicht. Shodneme se na tom, že to je červená? To je červená karta. Ano. Jo? Ano. Co Povič a Ondra? Ano. Červená karta v utkání, ano. To znamená automaticky stop na jeden zápas a tím to uzavřel. Dobře, s tím souhlasíme. Stop na 2 týdny. Ve chvíli, kdy by to byla základní část, frajer přijde o 2 zápasy. Ve chvíli, kdy se hraje série playoff, tak on přijde o celou sérii. Disciplinární komise přihlíží k možnému působení týmu v dalších týdnech soutěže. Takže oni ten trest udělují s vědomím, že to je na těch případných 7 zápasů. V základní části údajně by třeba vyfasoval 5 týdnů. A tohle... To je jakoby, Ondro, to je domněnka, nebo jsi to někde jako potvrzoval, že tohle by bylo... V disciplinárním řádu. Každopádně za mě úplně zpátečnický a staromodní způsob udělování těchto trestů. Pokud trestat, tak počtem utkání. No je to... Obdobím. To je úplně nesmysl. Úplně nesmysl. A tak to by jako... v tomhle případě mohlo znamenat, když by byl vyšší než 4 až 7, tak že by to zasáhlo do příští sezony, je to tak? Ano, takhle by to přesně mělo být. Tak pokud vidím, že to je, podle mě to je hrozný alibismus, udělit to na těch 14 dní, protože oni ví, že ta lípa vyfičí zřejmě ve 4 zápasech. Takže je to de facto trest na 4, ale kdyby se zbláznila lípa, tak je to trest na 7 zápasů. Má to... Do 24. Já bych prostě disciplinární řád změnil. Je to v disciplinárním řádu, takže komise jako postupuje správně v tomhle případě. Ona se musí držet těch řádů. Ale na druhou stranu je na čase asi řády změnit a udělovat tresty tak, jak je to obvyklé v hokeji na počet utkání. A přece jako nejsme tady organizace typu jako FIFA, UEFA, kde by změna disciplinárního řádu měla trvat jako půl roku, ne? Tak to si pojďme si to posledně jako během jednoho sezení disciplinárky jako říct, odhlasovat. A přece to jako nemůže trvat jako by dál. Tohle to je úplně nesmysl. Já mně se líbil, český fotbal to dával na Facebook a Štěpán Slaný tam pod to napsal komentář. Trest na 8 zápasů v kontextu tohoto zákroku je nesmysl. Ondra je náš odchovanec a je tu u nás od malička. Teď přijde o vrchol sezóny smutný. Jsem z toho rozhodnutí úplně otrávený a zkazilo mi to chuť do dnešního zápasu. Ale rozumíš mu, třeba ve mně se tohleto hrozně bije v kontextu toho, že jeden z našich hráčů dostal 2 měsíce stopku teďka v playoff. Takže si vůbec nezahraje už. Má pozastavenou činnost prostě od března do května. Dá se to najít na disciplinárce, nebudem to teďka tady rozebírat, ale opravdu trestání na časový úsek mi připadá jako zpátečnický, to je asi to správné slovo, prostě počet zápasů
je za mě mnohem jako výmluvnější a lepší. Dobrý, asi můžeme jít od toho. Čekáme teda v neděli konec série a Ondra má po sezóně. Boule Liberec. 2-0. První zápas poměrně v poklidu 10-1. Včera drámo až do poslední minuty. Nakonec rozhodli obrovské zkušenosti hráčů Bolky. Tak jak vidíte zatím tuhle sérii? Byl jsem blízko včera svému typu 4-1, že by Liberec mohl urvat ten zápas, ale vlastně furt jsem si i během toho, kdy Liberec vedl, myslím si, nejvíc o dva góly, říkal, že vlastně jsem jako strašně daleko od toho, aby ten typ vyšel, protože při pohledu na to, jak Boleslav jako hrála a nebyla v tom zápase úplně 100%, on to říkal i Jonas Náva, říkal to i Martin Tokoč v tom rozhovoru, tak prostě bylo jasný, že ta první lajna jako zapne a ona zapla a prostě ty góly jako dala a dotlačila tam Boleslav. Byl to za mě nádherný zápas. Je mi obrovský líto Liberce, že po druhý v sezóně ztratili takhle dobře rozjetý televizák. A za mě teda obrovský kredit Jakubu Kopeckému a spol, jak jako výborně po tom prvním zápase vzdorovali. A bylo mi teda obrovský líto Petra Chlada, který jako aspoň za mě se 40 minut překonával to, zvlášť prostě v první třetině. Dokonce tam výhozem založil gólovou šanci a potom dostal takový dva nešťastný góly na přední tyč, který v jednom případě to vlastně bylo podle mě srovnání od Delonga. Jo. A potom Tomášík, že ho navyšoval. Jo, tak vlastně možná oba byly srovnávací. 7, ne, 7, ne. To bylo na otáčku, ne? To bylo na otáčku, jeden byl vyrovnávací. Jo, ano, na 7-7 a na 8-7. Ale teda to, co předváděl v prvních 40 minutách, my jsme se o tom bavili tady v základní části, klobouk dolů, vynikající výkon. My jsme se o tom bavili se Sváťou, protože klasický polibek smrti od nás, že jo, minulej týden jsme ho tady vynesli do nebes a v tom prvním zápase střídal, tam těch gólů jakoby taky nešťastných bylo dost, který možná mohl mít a teďka ten závěr taky, tak mě ho taky bylo líto, no. Každopádně ten závěr byl skvělý, jako to byla reklama na florbal, to byl koukatelný, bylo to skvělý, já jsem to tomu Liberci přál v tu chvíli a škoda, no, že to nevyšlo, když vyrovnávali vlastně, že jo, šli do šesti, vyrovnali, říkal jsem si, jo, super, tak bude konečně prodloužení a no, a za pár vteřin to bylo zase všechno jinak, no, ale to je florbal. Pro mě obrovský překvapení, já jsem si ten zápas pouštěl ze záznamu a když mi naskakovaly notifikace, že Liberec vede, jsem si říkal, jestli tam není chyba na tom live sportu. A pak jsem teda viděl ten konec toho zápasu a říkal jsem si, jako to je hodně velký překvapení. A ač, jak já jsem tady vlastně chválil hru Liberce, jak se mi líbí, už víckrát a jako fakt sympatický. A co mě jako hodně překvapilo, bylo to, že na obou stranách bylo spousta breaků, že mně to přišlo, že to skoro není jako playoffový zápas, kde přece jenom ty obrany by měly dominovat a že by Boleslav to měla jako zavřít, prostě 8 gólů dostat od Liberce ve čtvrtfinále, to je docela dost. Z druhé strany dáš 8 gólů mladý Boleslavy a nevyhraješ. Jo. Takže taky... Mě to Sváťo připomnělo včera ten zápas, na kterém jsme byli v závěru základní části, kdy hrála Boleslav s Bohemkou. A je vidět, jako, že když ty týmy hrajou jako aktivně a hrajou jako fakt se s nima nebojí hrát prostě na férovku jako útočný ofenzivní florbal, což ta Bohemka i ten Liberec včera jako hráli, tak i ta Boleslav jako může mít problémy tady s těma týmama, úplně v klidu. No, rozhodně mě to překvapilo a každopádně teda jako nevím, kolik to bylo, 9 gólů včera a předevčírem 10? Boleslav zase pokračuje v těch ofenzivních představeních, což mě přijde sympatický. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. A teda Dobrá. Samozřejmě ještě Petr Kološ v emocích na střídačce. To bylo výborný. Potkal jsem ho on mě nezná, já jsem ho poznal, potkal jsem ho 3 dny po Vánocích v zoo. Tam byl teda extrémně klidný, včera takhle klidný nebyl ani náhodou a dá se to pochopit. No jako hlavně se to krásně, hlavně se to krásně dalo odezírat z jeho rtů, jako přesně, co on říkal.
tam ta slova byla poměrně jako snadno odhadnutelná. A on byl jako ve výběhu nebo normálně jako návštěvník? Návštěvník. Jo. S rodinou. Ondra, něco k Boleslavě ještě? Podle mě se to všechno perfektně shrnuli. Když odhlednu o toho, že jsem novinář, tak mě napadá slovo lítost, to tam zaznělo párkrát, ale Liberec si to musí odžít a pokud udrží kádr, tak příští rok by mohl být velmi silný. Ale já jsem se s Petrem Kološem bavil, protože se známe už hodně dlouho, ještě od té doby, co jako mladík začínal ve Vítkovicích a přiznal, že kolem současných i bývalých libereckých hráčů krouží manažeři a krouží tam ti nejdravější manažeři. Není se čemu divit, no. Není. Já mám dvě věci ještě jakoby k tomu televiznímu přenosu včera. Jedna přišla na Instagram, jednu mám já. Do sbírky srandovních výslovností k Robertu Košířovi včera přibyl Marek Korytář, hoši. Viděli jste to? Marek Korytář. Já to tam pustil, ano. On se pak opravil. Marek Korytář mě velmi pobavil. A pak přišlo asi dvě nebo tři otázky na Instagramu na Ondru. Nevím, jak moc to je, samozřejmě tady pochopím cokoliv, jak moc to je kolegiální nebo ne, ale lidi se ptají, co má pan komentátor Kozák s výslovností, že změnil výslovnost jakoby koncovek v poslední době, že hrozně protahuje E. No, to je taková měkká výslovnost, kterou se mluví hodně na Moravě, kde Martin žije dlouhodobě. Chápu to, ten dotaz. Já s tím problém nemám. Když si pustíte filmy ze 30. let, tak takhle se česky mluvilo tenkrát. Z mého pohledu je to mnohem hezčí čeština, než ta současná. Z vokály, hele, jsem z Prahy. Takže já to Martinovi jedině schvaluju. Radši ať mluví takhle, než ať mluví jako prase. Jo, to určitě. Ale spíš, že to vlastně vnímám i já, že tam je jako změna, že to nedělal dřív. Nebylo to tak výrazný a teďka letos si toho taky všímám. Je pravda, že... S pečlivostí ve výslovnosti, kdy se snažíte dobře artikulovat a vyslovit všechny hlásky, samohlásky, protahovat opravdu do jejich délek, což kolikrát, když komentujete ženský florbal, tak aby to nebylo Urbánková, Krupnová, ale Krupnová, Urbánková. Jo, samozřejmě někdy to může být víc, někdy míň, ale já v tom nespatřu žádný problém. Dobře, děkujeme. Vítkovice Bohemka 1-1, tady jsme všichni typovali poměrně vyrovnanou sérii, což se zatím potvrzuje. Vítkovicem v tom prvním zápase chyběl Míša Pažák, totálně že jo, playoff hráč, ten tam ještě roste vždycky, do druhého zápasu kvůli zranění vypad Adam Zubek. Na druhé straně Ondra Vítovec, ten stojí skoro furt, že jo, celou sezonu. Na druhé straně 4 minuty odehrál Karel Petrák, který furt laboruje se zraněním ještě z toho zápasu z Vinohrad. Je to taková oťukávara. Mi pořád ještě přijde, že se tam jako ještě nehraje playoff, i co jsem se bavil s klukama, že to je jako... čekám, až se to odšpuntuje, že tam nejsou žádný emoce moc, je to takový, jako prostě jsme si přišli zahrát hezký florbal a je to takový zatím plitký, mně přijde, že se to jako nerozjelo, takže 1-1 a za mě, já jsem zvědavý na to, co přinese víkend. No jako asi nás možná všechny překvapil výsledek prvního zápasu, 3-1. V pozovkách jenom jeden obdržený gol, hodně často jsme to tady řešili, že chytat jako za hráči Bohemky nemusí být úplně to nejlepší povolání na světě, ale prostě 3-1 je super, super playoff. Výsledek mě osobně to překvapilo, nebudu vám lhát. Myslel jsem si, že Vítkovice dvakrát vyhrají, nestalo se tak. Ten druhý zápas teda 6-1 jasnější, ale aspoň z toho mála, co jsem viděl, tak přesně jak říká Bury, postrádám tam zatím nějakou špetku, jako kořenicovanosti, ale myslím si, že jestli to byla taková oťukávaná, kdy oba týmy mapovali pozice, jako o co mohou jeden od druhého očekávat, takže by se nám to mohlo v Praze odšpuntovat. A nebo tomu pomůže bedla a odšpuntuje to. No, mě zaujala jiná věc téhle série, promiň Ondro, kdy rozhodčí první třetině zkoumali
sporné situace, ale co si budeme povídat z toho přenosu, který z Vítkovic letí, tak tam opravdu z té jedné kamery nic vidět není. Tak údajně, co mám informace já, tak od druhé třetiny se oba týmy dohodly, že pokud nastane sporná situace, tak se využijí Bedlovy kamery, který má postavené za oběma brankami. Tak to je pro mě úlet v nejvyšší soutěži. To je úlet prostě. A to bylo od včera nebo toho prvního zápasu? Ne, včera po první třetině, kdy se zjistilo, že ze záznamu oficiálního zjištění nic nelze odtušit, co se týká sporných situací, tak že se v dalším případě, pokud by nastal, vezmou záběry z Bedlových kamer. No každopádně, já nevím, jestli to bylo ještě předtím nebo až potom, ale Bedla si tu challenge bral. My to tady máme střežený. To bylo ještě předtím, ano. No předtím, my to tady máme, protože to je gol, taky důležitý moment, 1-1. A tak tohle už je ve druhé třetině, koukám, tak přesně nevím, jestli to zrovna bylo vidět. A to byl včerejší západ. No, tady dává, Sidunov dává gol a Bedla reklamoval tady ten zákrok na Kavuloka, že to byl faul. Mm-hmm. Ono tam pak bude vidět, bere si challenge, ale ta nevíde a tam by mě zajímalo, jestli právě měli ten záběr nebo ne, protože tam... Ale mně připadá, já teda teď... Ale on už se hlásí tady, jo, jakože to už viděl tady vlastně Bedla a pak hnedka po tom gólu ani nešel se koukat na video a rovnou ukazoval na rozhodčí, že chce to video. A pak tohle je super, tohle je škoda, tam není jako zvuk, ale celá tahle sekvence toho, jak se tam kluci vyříkávají tyhle věci, je super, protože on pak ještě tam pošťouchne jednoho z mladáků Bedla. To je to, co chcem vidět od Míši. Že jo? Teďka tam přijde ten mladák ještě, že si půjde sednout. Chudák, ty vole. Teď vyjebe ještě Joža, Gregor. Já jsem tohleto samozřejmě viděl a je to fakt jenom spekulace. Jo? Zkusím zjistit, ale pro použití v pořadu už je to k ničemu. Jak to bylo? Mně se zdálo, že si strany, tedy střídačka Bohemians a rozhodčí nerozuměli, na co si Michal chce vzít výzvu a podle mě zkoumali tu gólovou situaci v brankovišti. A on tady jednoznačně ukazuje, ale já jsem chtěl výzvu na ten faul. Podívej, tenhle faul, to byl faul. Mm-hmm. Souhlasím. Já jsem k tomu Burimu psal vlastně tři věci. Jo. Jedna věc je otázka, jestli to byl vůbec faul. Druhá věc, slovíčko bezprostředně, s ním v souvislosti s používáním video kontroly při zápasech je taky dosti sporů, řekněme. A tenhle ten moment jako rozhodl o té změně držení míčku. Ta akce sice nějak pokračovala Vítkovických a gol padnul až jako vlastně z dorážky, ale to zapříčinilo to, tu změnu toho míčku. Bylo tam, já jsem to počítal, bylo to 7 vteřin od toho zákroku po gol. Až takhle detailně jsem to nepočítal, děkuju. A pak je vlastně otázka, jestli to jako bylo vidět na té kameře, lomeno kamerách teda. A jestli teda ještě, Ondro, ty říkáš, že vlastně rozhodčí, nebo tam došlo k nějaký dezinterpretaci toho, na co si tu výzvu chce brát, tak to je jako ještě další pecka, no? No to je samozřejmě, by byl průser, protože já jsem to tady chtěl osolit, Bedlu, protože je to, že jo, je to 1-1, dostanete gól a on si veme jako challenge, která nevíde, pak byla přesilovka a Vítkovice zase dali gól a šli do trháku, jo, a je to najednou 3-1 ve druhé třetině, kdy to jako ještě z pohledu Bohemky jako prohrávat o gol nebylo nic strašného, ale ve chvíli, kdy už jako dostal... Michal hlásil hned, no, to máš pravdu. On se hlásí hned při tom zákroku. To tam, já to tam ani nemám střížený, jo, ale tam on vlastně hnedka po tom gólu ukazoval na rozhodčí, prostě chci video, abych se podíval. Takže jsem ho chtěl osolit za to, že to jako bylo malinko pro kauč. Takovýhle moment si brát challenge, když věděl, že to je jako v pohledu jako těch kamer asi neprůkazný, ale díky tomu, že tady máme Ondru, tak víme, že to možná bylo trochu jinak. Takže čekáme tady v tomhle ohledu odšpuntování o víkendu. Je to tak?
Tak ono to bylo odšpuntovaný. Ono to bylo odšpuntovaný už v tom prvním zápase, že jo, tam ve druhé minutě už to bylo 1-1 a říkal jsem si, aha, co tohle to bude, a pak se to zastavilo, takže teď se to znova odšpuntuje. Doufejme. Kuba Hltmar nikam nezmizel, je tady, to jsme rádi. Já mám ještě k Bohemce jednu poznámku. Myslím si, že Bohemka je obecně vnímána jako velmi ofenzivní tým, někdy trochu méně disciplinovaný do obrany. Ale myslím si, že tady minimálně v tom prvním utkání dost dobře ukázali, že když o něco jde, jakože v playoff o něco jde, tak oni umějí zapnout do té obrany a jsou poměrně nepříjemní a Vítkovice pustili k poměrně málo šancím, takže to bude jako zajímavý dál sledovat. A ještě vlastně jedna poznámka, dovolím si, čtvrtfinále začalo v úterý a ve středu. Bohemka v sérii s Vítkovicemi, první dva zápasy venku, čili dva pracovní dny museli odehrát venku a tím skóre 1-1 v sérii je jasný, že bude minimálně pátý zápas, který se znovu odehraje na půdě Vítkovic a znovu uprostřed pracovního týdne. A pozor, bude takže se vysílat u nás a začíná to v 16 hodin ten přenos v úterý. Jo, tak to je super. 16. Utkání začne podle mě v 16.10, jestli si to dobře takhle vybavuju, ale je to tak, že přenos startuje 16 nebo 16.05. Z celkem jednoduchých důvodů, protože potom večer následuje utkání hokejové extraligy playoff. Tak to pracujícím klukům z Bohemky jako hodně štěstí, no? No, když už jsme u toho, tak přišla i otázka od Dana Štěrby. Jaký máme názor na nesmyslný program playoff, kde je 5 zápasů v 9 dnech pro Lípu a Liberec? Od Dana z České Lípy? Jo, jo. Napíše nám Dan, proč nehrál teď, jestli za to můžou zdravotní důvody nebo právě pracovní, protože to by mě zajímalo. A chápu, že i Štěpán Slaný to někde zmiňoval, že speciálně pro jeho pracující hráče je tenhle program naprosto devastující. A tohle to, pokud florbal nevyřeší, tak se sklouzává k cestě do pekel. Aby amatéři museli hrát playoff převážně v pracovních dnech, tak to se prostě neslučuje s tím, aby byli 100% připraveni na tenhle zápas. Nebo na ty zápasy obecně. Ale je to podle mě problém Lípy. Profesionálové, tak jako to je fakt. To je program, který se úplně vymyká tomu, co podstupují profesionální sportovci. Úplně. Já to podepisuju, ale je to problém Lípy. Kdyby hráli play down, tak se hrajou v klidu o víkendu. No jako je to samozřejmě problém, no. Podepisu. Dave píše, že jestli chce, tak nám pošle manuál k videu. To ten máme, ne? To máme a jsme na tom stejně, jako kdybychom ho neměli. Tak, tady ještě další otázka, ještě na Liberec. Fakt se zatím v playoff 1+1, nemohla by Liberec dohnat neskušenost mladých pušek, tak o tom tady mluvil Ondra, že to je ta sezona, kdy si to potřebují odžít a teďka se rozhoduje třeba i o tom, jaký budou příští rok, že jo? Pamatujete si, kluci, nevím, jestli jste toho věku, jestli si to pamatujete, ale Vejvoda, Patera, Procházka. Myslím, nulaň. 1995, absolutně nulový, jako hvězdy extraligy, absolutně nulový. Museli si přivyknout na styl mistrovství světa, na mezinárodní hokej, o rok později ve Vídni klíčoví hráči zlato a to všechno další už známe. Takže jenom takový to už jsem viděl, 96 zlato. Já ne. Až pěkně. To byla Blue Line, ne, Ondro? Ano, Blue Line. Chodov Sparta, 2-0. Asi největší překvapko, možná v tuhle chvíli se shodneme, ne, že Sparta neudělala na začátek ani jeden zápas, ale klíč asi, nebo tu hádanku rozklíčujeme, asi jednoznačně motáme se tady kolem toho celý rok. První útok Sparty, na kterém všechno stojí, zatím v tom dvojzápase minus 3, naopak Ondrušek, Vávra, Sýkora, Komárek plus 8. Ještě bych k tomu dodal vynikajícího Karla Hodíka vzadu, myslím si, aspoň zase viděl jsem fragmenty z každého toho zápasu, to, co jsem viděl, velmi dobrý výkon,
A tady je to zatím jako klání těch bodových titánů, no. Ondrušek, Vávra na jedné straně přehrávají Carneyho. A je to přesně o tom, jak jsme se bavili. Navíc podle mě tam je vidět, aspoň mně to tak připadá, jako obrovská chuť těch hráčů budová překvapit, dotáhnout to, zkusit dojít co nejdál. Strašně hezky se na tu sérii kouká, jako je to jako lítý boj, podobně jako Tatran Lípa. Pro mě se přiznám, že to takový překvapení není, byť mám typnu to, myslím, 4-3, tak jako furt si myslím, že to dovede Sparta zdramatizovat, ale jako po tom prvním víkendu rozhodně za mě jako Chodov víc chce a to jim podle mě urvalo ty zápasy. Dobře. Výkon první formace Chodova, výborný, ale podle mě to souvisí s tím, že oni vědí, nebo Chodov ví, že má v záloze jako velmi kvalitní druhou a i třetí lajnu, mladé kluky nebo mix těch hráčů tady v těch lajnách a ví, že na nich můžou přehrát Spartu a tím vlastně jim vytváří takové podhoubí. Myslím si, že kluci kolem toho Ondruška můžou hrát mnohem uvolněněji, protože vědí, že když se oni neprosadí, tak za ně zaskočí někdo jiný, když to ve Spartě neplatí. Ale tak já jako na úvod řeknu, pro ty, kteří neví, tak já jsem v Česku vlastně celou kariéru hrál ve Spartě, takže tomu je nějaké hodnocení prostě bude velmi jako subjektivní, zároveň jako mám tam řadu kamarádů, ale jsem tady, tak jdu z kůží na trh a řeknu něco, prostě, co si myslím a nemám s tím problém to říct třeba i klukům tam. Myslím si, že v tuhle chvíli ten duel rozhoduje první lajna Chodova s tím, že už kluci z Chodova si vyzkoušeli jako bránit jako velmi dobrou první lajnu Tatranu ve finále poháru, kdy řekl bych, že poměrně jako obstáli, nakonec teda to nedotáhli, ale tady si myslím, že ta taktika je jako jednoznačná, kdy Sparta kolem Toma Ondruška, ta jejich první lajna, se snaží hrát na tu silnou první lajnu Sparty a jako tu jejich sílu zatím prostě dokázala jako eliminovat. A nejenom to, ale i ten první zápas, ta první lajna dokázala rozhodnout. 5-1, první lajna Chodová. Myslím si, že Sparta dokázala dát jako druhou lajnu silnou dohromady a vlastně v druhém zápase dala dva góly, jeden dostala. No a ještě jedno si dovolím jako srovnání, ta první lajna Sparty se snaží poměrně často hrát jako na míčku. Myslím si, že si s ním rozumí, Chodov to akceptoval, vlastně brání a připomíná mi to trochu, když v Barceloně hrál ještě Messi, Xavi, Iniesta, kdy vlastně hráli krátké přihrávky, hráli tu hru s držení míčku a vlastně věřili v té své vlastní schopnosti, že dokážou přehrát toho soupeře a i za stavu, kdy jim to prostě nevycházelo, tak mi přijde, že ten svůj herní styl neměnili a to mi vlastně připadá i tady, že vlastně v těch dvou zápasech ten herní obrázek byl stejný. Tak zatím to pro Spartu nevedlo k žádnému bodu, ale myslím si, že, jak říkal Filip, no, já mám teda taky sazeno 4-3 pro Spartu a doufám ještě v napínavou sérii. Tolik moje hodnocení dlouhý. Já k tomu mám ještě jeden point, který tady asi nezazněl, ale který si myslím, že je v tuhle chvíli se sakramentsky důležitý a to jsou realizáky. Mně přijde, a to teď zase nemyslím nějak osobně, proti nikomu, ale ve chvíli, kdy jde do tuhýho, nebo se dějí nějaký důležitý změny, i třeba během zápasu samotného, tak Daveovi pomáhá jako asistent Adam Štegl. A že on a jeho přínos přímo v tom zápase je podle mě větší než u Sparty, kde je Míra Schneider s Láďou Hrmou, že ten Dave se o něj může fakt opřít. Zároveň je samozřejmě otázka toho, jak moc má v tuhle chvíli Mára Vojta na své straně kabinu ve Spartě. Jo, prostě takovou samozřejmě různý
informace, věci, které se zrovna v těchto momentech třeba ukazujou v plný kráse, ukáže to i teďka víkend, třeba se úplně pletu, ale já nejsem přesvědčený o tom, že za Márou ten tým jako jde stoprocentně oddaně tak, jak by v tom playoff měl. Nevím, kde je chyba, není to rozhodně černobílý, že to jako házím na něj, ale když se podíváte na tu střídačku a Sváďa to jako potvrdí, že jak to vypadá a funguje během toho zápasu a porovnáme to se Spartou nedávné minulosti, jako která tím zápasem žila, ať se dělo, co se dělo, tak mi přijde, že to tam teda vůbec není v tuhle chvíli. A když už jo, občas, tak že to je hrozně nucený a tlačený a ani o tohle, kde byla Sparta vždycky hrozně jako silná, tak o tohle se v tuhle chvíli úplně opřít nemůže. Počkej, jo, ale ať jako nedojde k nějakému tady nedorozumění. Jo. Já si myslím, že to je rozdíl, ale myslím, že v tuhle chvíli tam Sparta má v tom týmu hráče, který jsou co do dovedností jako kvalitní a myslím si, že ten herní projev je trošku jiný, než když nevím, 5, 6, 7 let ještě co jsem tam hrál já, kdy ten jako projev byl hodně jako týmovej, soudržný a takhle. A takže v tom jako vidím rozdíl. No. Ale tenhle ten kádr si myslím, co do individualit, je podle mě kvalitnější trochu. To asi určitě. To bez sporu ten tým je extrémně kvalitní, ale my jsme se o tom bavili na začátku sezóny. Že jo? Přišel Martin Pražán, dostal pásku kapitána. Mohlo to na tom týmu zanechat něco? Nemohlo. Je to jako jedna z těch věcí, které se možná postupně nabalují. My do toho týmu dovnitř nevidíme, ale já jako tam vlastně vnímám velmi podobně, nebo mám z toho podobný pocit, že když by se ten tým měl semknout, tak se buď to nesemkne vůbec, nebo se semkne jenom jako jeho část. Jo. Mě musím říct, aspoň zase z toho, co jsem viděl, strašně se mi líbí hra Matěje Prunera. Jako extrémně nepříjemný, góly dává, podle mě se jako má tu výkonnostní křivku na konci základní části směrem play-off opravdu vynikající. Matěj Čermák taky, ale vlastně jako připadá mi, že se to, že si to neklikne celý jako dohromady ze 100%, ale nedokážu to vlastně jinak popsat nebo vysvětlit. Aspoň mně osobně to tak připadá. Ondro, dáš nám ještě 10 minut, nebo už musíš? Musím. Musíš. Tak my to tady dojedeme sami. Poslední otázka ještě na tebe. Proč se v TV vysílá tak málo přenosů? V Instagramu. Vždycky záleží na smlouvě mezi Českou televizí a Českým florbalem. Ta prochází rekonstrukcí. V poslední době vstoupil do toho nový subjekt, který taky má zájem a už vysílá zápasy ze Superligy, případně z Extraligy. Sporty TV. Ano, a ČT Sport není nafukovací, speciálně v zimním období, kdy my máme práva na vše možné světové poháry v alpském, klasickém lyžování, snowboardingu atd. A vždycky to musíme nějak nakombinovat. Já si myslím, že v současné době ve základní části ten počet je celkem optimální, plus nabízíme nebo přebíráme utkání na ČT Sport+. Z playoff by toho teoreticky mohlo být víc, ale všichni víte, jak to je. Co všechno se dohrává teď v březnu, v dubnu za sporty, takže vždycky je to otázka nabídky, poptávky a kompromisu. Ondro, děkujeme ti, opět to bylo skvělý, my to tady dojedeme, drž se. A děkuji, kluci, držte se. Uvidíme. Děkujeme. Ahoj, Ondro. Čau. Ahoj. Tak, hoši, já mám ještě tady ke Spartě dvě videa. Ondro, gól Matěje Prunera v prvním zápase a na to šlo video. Proč? Jo, já už jsem tady jediný, Ondra. Rozumím. Prosím tě, takhle, já z toho, co jsem viděl a co si myslím, tak rozhodčí v tuhle chvíli uznává gól, jo? Nějak ho tam vidí. Jo, je z toho hlavního, z tohohle záběru to podle mě bude vidět. Jo? No, no. No tady nicméně, tak. Zároveň, teď si je jistý, zároveň, ale jako hnedka dodává, hele, ale půjdu se jako podívat radši na video. Je u videa, vidí tohle, mám pocit, že na chodově jsou prostě záběry jenom z téhletý kamery z pozabrány,
Mimochodem na druhé straně kamera podle mě není a ten hlavní záběr jako je tohle. A když se na to podíváme jako poměrně pomalu, tak jako si můžeme myslet, že ten míček možná třeba nepřešel tu brankovou čáru. Tak já myslím, že na to si bral sám rozhodčí tu výzvu. Myslím si, že byl v tomhle tom poměrně aktivní. Že ten míček nepřešel brankovou čáru. Na to si bral tu kontrolu, řekněme. Tady ho trefí do zadku a teď se tam kutálí, jo. No. A teď bere Karel Hodík a už se nehraje. Nevidíme, jestli to trefilo třeba tu závěsnou síťku. Nevím. Nicméně, rozhodčí si byl jistý, ten výrok z toho hřiště byl gól, ale jdu se podívat. A aby ho mohl případně neuznat, tak by musel mít jednoznačný průkazný záběr, že ten míček prostě nepřešel tu brankovou čáru. A podle mě, protože ho neměl, nevím, jestli poza brány, že neměl ze zhora záběr, tak zůstal u toho svého původního verdiktu. Okay. Karel Hodík se po třetině jako k tomu videu vyjadřoval, jakože ve smyslu úplně jako nechápe, proč to video máme, když se uzná takovýhle gól. Nevím, myslím si, že na chodu obecně mají velkou zkušenost a zážitky s kontrolou u videa, takže myslím si, že toho materiálu pro příští sezónu a na tu kontrolu videa bude poměrně hodně a hrozně by mě jako zajímalo, co s ním dál, případně nějaká jako veřejná jako zpráva směrem k veřejnosti, tohle je bezprostředně a to takhle to je. No, ale zpátky k tomu zápasu, takhle. Jo, aha. No, jako je dobře, že to nemusí řešit dál, protože Chodov ten zápas vyhrál, ale vem si, že by to byl jakoby moment v prodloužení tohle. Tak to tady zase solíme, že jo, solíme rozhodčí, solíme video, Chodov ublíženej, je z toho zase jakoby akorát jako průstřel, no. Hele, ale zase, jo, pak se dostáváme k diskuzi vys Vítkovice, jako jaký záběry máš k dispozici, jako je jo. U některých hal se to jako výrazně zlepšilo, Chodov to má za jednou brankou, fajn, kdyby to bylo za oběma brankama, hele, představ si, že se to stane na druhé straně, nevíš nic, jo? Nevíš. Tady vlastně spekuluješ, jo, ale záleží prostě na té dostupnosti těch záběrů, no. Jo. Mám tady ještě jedno video, kde bych chtěl ocenit jakoby dvakrát genialitu tady hráčů. Je to Martin Šindelář. Tady ta přihrávka televizáku. Jakože stojíš takhle a dáš to frajerovi mezi nohama do prázdní brány. Tohle bylo skvělý, no. To jsem si užil. Já si pamatuju pak v tom videu ještě předtím, když než to máš jako střížený, tak on vlastně se podíval, že jo, on viděl, že ho tam nabíjí. Já vím. Ale jako stejně ta nahrávka je geniální. Jako. To by nevyznělo tak geniálně, viď? No, já jsem to stříhal z highlightu a tam další záběr předtím nebyl. Já jsem to stříhal z toho celého. A pak tady mám Toma Ondruška. Prostě jako, že jo, hovado. Ale ta oslava potom, jak to prostě prožije. Jo. Ale je frér tady z jedné nohy, vlastně teďka se podíval, viděl to, že tam je, ale teďka už se nedívá vůbec a pošle to jako na slepici takhle, praží ho tam vyhouslí, který zrovna kouká jako jinam a pošle to prostě takovýmhle pasem, ty vole, to je hoši. To je nádhera. To je nádhera. Jako tohle... Hele, pas skvělej. A ještě k té oslavě, jo. Mně se vlastně tady hrozně líbí, jako prostě gol proti Spartě, no, blbý. Ale mně se na té oslavě vlastně líbí, jak to prostě prožívá, jo, důležitý gol. Ale zároveň, jako to není nic nesportovního vůči té střídačce Sparty. Když bych teďka měl to porovnat s tím českolipským zápasem s Ostravou, tak vlastně tam padly dva tresty, 2+10 za nesportovní chování právě za
jako neslušný oslavy, něco takového. Dvakrát Česká Lípa, českolipský kluci slavili směrem k soupeřový střídačce, jednou byli potrestaný a na oplátku potom ostravský Šimon Kučera po svým gólu na českolipskou tribunu taky něco ukazoval a taky šel ven. Takže tady oslava, hele, je vidět, že to prostě prožívají ty kluci. A tak je to tím, o kom se tady bavíme, že? Bavíme se prostě o Ondruchovi, který bývalý kapitán repre, hrál ve Švédsku, má toho za sebou spoustu, je to prostě vyspělej, dospělej frajer, no. Ví, co si může dovolit. Takže předpokládám, že potom, jak tady vždycky někoho vychválíme do nebe, tak po víkendu vyřve střídačku Sparty, dostane desítku a v neděli červenou, nebo něco takového. Ale to je jedna věc a druhou jsem zapomněl teďka během toho, co jsem mluvil. Jo, to jsem chtěl říct. O tom, jak jste se bavili, že jak to prožívají tady ty kluci, ale tak všechno to nasvědčuje tomu, že to fakt může být jakoby ta poslední sezóna pro ten Chodov v tomhle složení s těma staršíma hráčema, kdy můžou udělat fakt super výsledek. No. A myslím si, že si toho jsou vědomi. Takže tak. Něco, kluci, ještě máte? Nemáme. Já bych měl. Návštěvnost. Je, to jsem se vůbec nepodíval. Taky ne. Ondra, jo. Já to mám, jo. Bral jsem tu nadstavbu, respektive kromě playdown, všechny zápasy, jo. Čekejte. Kde to je? Průměr 296 lidí v playoff. Playoff, jo. Mladá Boleslav dvakrát doma, 528, 517. Krásný. Tatran TV zápas Unip Arena 212, v Řepích 148, ve Vítkovicích 315, 281, na Chodově 242, 270. V Český Lípě jediný zápas 409. No, no tak Lípě bude z Pardubice druhý zápas 108 platících. No, je to dobrý, no. A to nás ještě čeká šlágr příští den ve všední den 16:10. To bude bomba, no. Co tam bude za věci, vole? To je v kulmeči, ne? Tam přijde mládež, která nemá trénink místo toho. Přijdou děti z družiny, jenom, co skončili a jdou. Ale tak kde to je? To bude v Ostravě? Ne, to jo. Bude v Praze, že? Ne? To je ten pátej. Jo, pátej, sorry. No. Pátej na půdě... No a tak tam dělají nasměny, ne, tak to byly ráno, tak půjdu na florbal. No. Ne, máme rádi Ostravu, já mám rád Ostravu, tak jsem se nechtěl nikoho dotknout, takže... Ale ona už tě přestala mít teďka ráda. Kdo? Ostrava. Ostrava. Ne, to já to miluju, tak to je taková, je milý takový. Ondra, tak to byla hezká vsuvka, no, to jsme zase spadli do deprese teďka nakonec. Porovnání se Švýcarskem v playoff 754 průměr. Průměr. Mají, každá čtvrtfinálová série má za sebou 4 zápasy, čili doma venku, teda až na jednu sérii. Jeden tým to tam dokonce vytáhl na domácí zápasy 1821 z 1533. HC Rychenberg, Winterthur. Dobrý. Slušný. Přišla ještě komentář Štěpána Čudy k Tomovi Ondruškovi. To je samozřejmě velká pravda. Mně tohle přijde zbytečný. Jako. Co to napsat, nebo si to myslet? Oboje. A pak to případně potenciálně na straně Toma provést. Zbytečný. Tak jak by to provést asi, no? No... Na závěr přišla ještě jedna otázka, která přišla na Instagram a je samozřejmě důležitá, proto jsem ji nechal až na konec a ta zní sex nebo florbal? Mě mrzí, že jsme nešli cestou těch mladých a moderních trendů, že bychom měli v obsah za paywallem, protože přesně tohle bychom dali na Hero Hero, že jo, to je jasný. To bys dal do upoutávky na Instagram tohle. To by přišlo. Ověč, ty jsi to neříkal, tak co? Tak ideálně
sex a u toho florbal, ne? Jako aspoň v telce. Musel na hřišti. Ale nevím, no. Jako musíme si vybrat, jo. Já nevím, no, jak to přišlo, ta otázka, no. Nevím, tak mám florbal rád, no, ale jestli bych si vybral sex, no. Mně se líbí ta přímost těch dotazujících a některé věci si myslím, že jsou docela osobní a tady si myslím, že to je za hranou a já to asi nechám takhle bez odpovědi. A tam nebyl ani žádný, jakoby, žádný emoji, nic, jenom prostě takhle jako A nebo B. To je teď moderní, na férovku. Jo, tak hele, nechali jsme v tom Martě se vykoupat, je to samozřejmě velmi těžká obsáhlá otázka, na kterou se dá dívat z různých úhlů. Ale když jsem nad tím tak přemýšlel, tak bych řekl, že nevím vlastně, no. Výborně, výborně z toho. Dobrý, Marťa. Paráda, to je přesně jak, jako 3-2-1 a skočíme všichni do bazénu, že jo? 3-2-1 a Martin skáče první, chudák. Je to tak. Ještě, že bude dával o víkendu to storíčko, že se s ženou zná už 12 let, nebo kolik, tak je to vyřešené. To je v pohodě. Tak jsme dobrý, jo. A co ty, Fílo? Možnost A je správně. Já jsem musel udělat, co je Ačko. Ne, jako Ačko. Ať si to každý přebere, jak chce. No nic, čas končit, hoši. Zase no. Někdy se uvidíme. Děkujeme, že jste se dívali až doteď. Jestli nás budete i nadále odebírat, nebo nás přestanete sledovat a vymažete nás z vašich životů, tak to chápem. Myslím, že dneska jsme byli nejosobnější, co jsme kdy byli za těch x dílů. Je to pravda. Moc děkuju vám za to a mějte se hezky, mějte hezký víkend a uvidíme se. Taky. Díky, že jste nás poslouchali. Ahoj. Taky díky, mějte se. Mějte se. Ahoj. Čau.